Jsme v centru Prahy na galerii Myslbek, kde se dvakrát ročně odehrává akce pro své zákaznice. Stylista k vašim službám. Pojďme se podívat, jak Kateřinu, PR manažerku, dneska oblíkne Lenka. No mě tahle ta možnost naprosto nadchla, protože mám poměrně náročný pracovní i společenský život, takže neustále potřebuji obměňovat svůj šatník. A také jsem na tom poměrně špatně s časem. Takže velice vítám to, že mi někdo trošku jako pomůže, ušetří mi ten čas a samozřejmě mi přinese nějaké nové nápady. Vybrala něco, co já bych si nikdy sama nevybrala, ale byla jsem s tou naprosto nadšená. Je to zase úplně jiný styl, než já nosím, takže to je to přesně to, co jsem chtěla vyzkoušet, zase trošku něco jiného. Že samozřejmě já střídám vůni asi tak každý týden podle nálady a podle toho přesně na co je zrovna příležitost. Lenka, vy jste Kateřině doporučila tyhle krásné minišaty. Proč právě? Tak z nabídky, co tady máme, byly nejlepší, mají nějaký vzor, jsou variabilní. Můžeme je nosit opravdu i přes den, když třeba pásek dáme dolů, dáme k tomu koženou bundičku, džíny a může to být furt jako perfektní outfit do práce, na schůzku, kamkoliv. Já můžu zcela naprosto upřímně vyjádřit svou spokojenost. Opravdu jsem neočekávala, že to bude až tak příjemné. Určitě se sem ráda vrátím.